Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu si řekneme, jak překonat negativní komentáře, přenést se přes ně a jak si nebrat věci tak osobně. Neříkám, že já sama jsem dokonalá, říkám ale, že po nějaké dvouleté praxi s podnikáním na sociálních sítích, které jsou poměrně profláklé tím, že na nich lidé říkají první věc, která jim přijde na mysl a moc nepřemýšlejí, nemají žádný filtr, mám už zkrátka nějakou praxi. Prozradím vám tedy nějaké 4 způsoby, jak se podobnými negativními komentáři přestat zabývat a je úplně jedno, jestli jsou to negativní komentáře na internetu nebo nějaké negativní komentáře, které na vás třeba křičí někdo, když parkujete auto. Není to něco, co by fungovalo pro každého a není to něco, co by fungovalo okamžitě, ale věřím, že vám i tak tipy pomůžou. Ještě než se do toho pustíme vás, ale poprosím jako ostatně vždycky o like tohohle videa. Uspokojíme totiž tak tajemné bohy YouTube algoritmu a tyhle videa tak uvidí více lidí, takže předem díky moc. Tak, pojďme si nejdřív vysvětlit, proč se nás tyhle negativní komentáře nebo tyhle negativní poznámky, které třeba slyšíme na ulici, tolik dotýkají. Dříve, když lidé ještě žili v pravěku v tlupách, lovili pro sebe navzájem nějaká zvířata, sbírali pro sebe navzájem bobulky, starali se o sebe navzájem, když byl někdo nemocný nebo například zraněný, tak v těchto dobách bylo mínění ostatních o vaší osobě naprosto klíčové a extrémně důležité. Pokud jste byli slabí, hašteřiví nebo jste prostě s lidmi jednoduše nevycházeli, hrozilo vám to, že vás tlupy vyloučí a budete se muset sami o sebe postarat v nějaké divoké pustině. Takovéto vyhnanství v dřívějších dobách znamenalo pro člověka prakticky vždycky smrt. Lidé jsou totiž tvorové, kteří vynikají vysokou inteligencí, ale nemají žádné zoubky ani žádné drápky, které by je ochránily v těchto těch šílených podmínkách. Fungujeme dobře jenom, když jsme ve smečce. Proto máme tendenci právě z tohohle evolučního hlediska vyhledávat názory ostatních, brát nějaký feedback na naši osobu a řídit se jim. Jinými slovy, staráme se o to, co si o nás ostatní myslí. Je to taky správné a logické. Pokud je vám úplně, ale upřímně a úplně jedno, co si o vás myslí ostatní, nejste nad věcí, ale jste pravděpodobně sociopat. Asi je ale jasné, že pravěkému člověku nechodili na jeho smartphone žádné notifikace, kde by bylo napsáno, že je idiot, nebo ať si najde jinou práci, nebo že smrdí a tak podobně. Musel se zavděčit tlupě o několika lidech, ne tisícům uživatelům na internetu, kteří mu ani nedali šanci se například nějakým způsobem projevit, protože se jim třeba jenom nelíbí. Ačkoliv je tedy nějaká citlivost na to, co se o nás myslí ostatní užitečná z evolučního hlediska, v dnešní době pro ní není už takový prostor a může být spíše škodlivá. Tak, teď už teda víte, že pokud vám někdo zanechá negativní komentář nebo na vás třeba zatroubí na semaforu a vás to chvilinku mrzí, není na tom nic špatného a jste normální. Ale jak to tedy řešit? Jak si takovéhle bezpráví nechat líbit a vůbec se jim nezabývat? Ano, naznačuju, že si to alespoň částečně musíte nechat líbit. Možná můžete vypnout komentáře pod nějakým svým příspěvkem nebo nějakým svým videem, i když se tak ochudíte o nějaký velký organický dosah, který tento engagement vyvolává. Možná můžete změnit zaměstnání, školu nebo se izolovat od většiny lidí. Ale ani to vám ve finále nepomůže. Protože eventuálně prostě budete muset nasednout do auta, jet do sámošky, jít třeba na poštu a čelit negativním komentářům, kritice, možná i vulgarismům a nebo minimálně nějakým nepříjemným pohledům. Ať už je ale zdrojem vašeho trápení nějaký negativní komentátor nebo třeba jenom naštvaná paní na poště, existují nějaká řešení. První rada zní: uvědomte si, že to není o vás. Kdykoliv dostanu na svém Instagramu, TikToku nebo tady na YouTube nějaký opravdu agresivní, nevrlý, zlý a možná i krutý komentář, některé z nich vám dám tady někde okolo sebe na obrazovku, tak mě to zamrzí. Mám z toho trošku špatnou náladu. Prvním způsobem, jak se ale téhle špatné nálady zbavit, je empatie. Podívejte se například, v kolik hodin jste tenhle komentář dostali a jaký je třeba den v týdnu. Pátek večer, 10 hodin. Pokaždé, když mi někdy touto hodinou, i když samozřejmě nejenom v tento čas, přijde nějaký opravdu zlý, výsměšný komentář, například o tom, že jsem chlap, nebo že vypadám jako chlap, nebo že jsem ošklivá, nebo že nevím, o čem mluvím, to je úplně jedno, tak kdykoliv mi nějaký takovýhle komentář v tento čas přistane na nějakém videu, kde se upřímně snažím lidem předat nějaké know-how, nebo kde jsem jenom autenticky sama sebou, řeknu si následující. Jak asi vypadá den takového člověka?
Kdo to vůbec je? Představím si například chlapa, pokud je komentátor muž samozřejmě, který vstával v 5 ráno do práce a dělal práci, kterou nenávidí. No a ještě za ní není třeba dostatečně finančně kompenzován. Představím si, jak mu ten den vůbec nic nevychází. Jak mu ujede vlak, vystydne mu snídaně, křičí na něj šéf, prostě cokoliv se dokážete představit. Pak vidím, jak přichází domů a nikdo na něj nečeká. A aby šel v pátek v těch 10 večer třeba ven s kamarády do hospody nebo klidně na minigolf, no to asi taky nedělá, že jo, když komentuje nějakými vulgarizmy příspěvky cizích lidí na sociálních sítích. Možná nenávidí svůj vlastní život, možná mi závidí ten můj a možná taky ne. Možná jen cítí obrovskou bolest z toho, jak se k němu lidé chovali v dětství. Možná ho právě opustila partnerka. Možná se mu kdysi děti smály ve škole a on to teďka chce světu vrátit. Nevím, z čeho pramení jeho bolest a nenávist, ale vím jedno určitě a jistě. Není to o mně. Jen to, že existuju, přece nemůže vyvolat tak agresivní a negativní reakci u úplně normálního člověka. Jak to já můžu vědět? No, protože já sama sebe třeba považuji za zdravého, spokojeného a normálního člověka a žádným cizím lidem nenechávám pod jejich příspěvky, pod jejich videí, pod jejich komentáři žádné vlastní negativní, zlé, ponižující nebo vulgární komentáře. Nemám žádnou nutkavou potřebu do lidí rýt nebo na ně útočit. Žiju jenom ten svůj vlastní spokojený život a to je to, na co se maximálně soustředím. Proto to moc dobře vím. Takže když si tenhle scénář přehraju v hlavě a je jedno, jestli je fiktivní, jestli jsme se trefili nebo jestli jsme se netrefili, jakmile se ho přehraju v hlavě, tak přestanu cítit vztek, přestane mě to mrzet, začnu cítit jinou emoci a to je lítost. Lituju člověka, který měl potřebu tohle napsat. Pojďme ale na radu číslo 2. Rada číslo 2 zní, a co když je to o vás? V tomto případě uvedu jako příklad anketu, kterou jsem nedávno vám všem, co mě sledujete na Instagramu, dala do stories. Zeptala jsem se vás, jestli chcete vidět video z mého života. Video z života markeťačky. Světe div se, někteří lidé, kteří mě dobrovolně sledují, hlasovali, že takové video vidět nechtějí nebo nepotřebují. A mě to mrzelo, ačkoliv jsem dostala 387 hlasů pozitivních, trápilo mě těch 7 negativních. Čí je to ale chyba? No samozřejmě, že moje. Pokud jsem nechtěla znát zpětnou vazbu svého publika, proč jsem tam teda tu anketu dávala? A pokud jsem zpětnou vazbu skutečně a upřímně chtěla, jak se můžu zlobit na lidi, kteří jenom reagovali a skutečně uvedli svoje preference? Řekli mi, co se jim líbí víc, že se jim třeba líbí víc vzdělávací obsah a že je moje videa ze života nezajímají. Na to mají přece právo. Ale hlavně zeptala jsem se. To já jsem tuhle situaci vyvolala. Řekla jsem si o ní. A proč mě vůbec trápí to, že někdo nechce vidět video o mém nudném každodenním životě? Jsem snad taková egoistka? Aby mě zajímalo to, že někoho můj život nezajímá, nebo abych si naopak já připadala tak důležitá, že bych si myslela, že by můj život měl každého zajímat? Ano, právě tady je to ta odpověď. Ego. Každý ho máme a u každého se projevuje, i když u různých lidí se samozřejmě projevuje jinak. Není to nic negativního. Ego je taky něco, co je z evolučního hlediska velmi důležité, ale v některých situacích bychom se ho měli minimálně naučit rozpoznat a někdy i případně ho trošičku potlačit. Dalším příkladem je například komentář, který je konstruktivní kritikou. Žádné nadávky, žádné vulgarizmy, jenom věcné doporučení toho, co by se lidem líbilo víc, nebo něco, co vám třeba vytknuli, protože jste to udělali jinak, špatně a tak dále. Pokud vás rozhodí i takovéhle komentáře, není na vině ten druhý, ale jste to vy. Vaše ego se kritice zuřivě brání a chce hodit vinu na někoho jiného. Chce se zbavit té bolesti z toho, že by možná šlo o vaši chybu nebo o váš nedostatek. Naučte se v těchto momentech ego rozpoznat a místo toho, abyste zuřili a vztekali se nad zlými komentáři, se zkuste naopak zamyslet nad tím, jak byste mohli to, co děláte, nebo sami sebe nějakým způsobem vylepšit. I když to není zrovna jednoduché. Třetí rada zní, trénujte. Když jsem viděla TED Talk, přednášku na podobné téma, jako téma, o kterém je tohle video, a tedy zvládání komentářů nebo negativních poznámek a to, jak si věci nebrat osobně, a ten hlavní řečník v tom videu měl takový zajímavý experiment, který využil k tomu, aby se zbavil těchto negativních myšlenek nebo aby překonal to, že některé komentáře, které nám lidé říkají, třeba nejsou úplně osobní a jak prostě si s tím nedělat hlavu.
Udělal jednoduše to, že se stal fotbalovým rozhodčím na nějaký malý úvazek. Proč? No, rozhodčí je ukázkovým příkladem člověka, na kterého celý den jenom někdo huláká, křičí vulgarizmy a kritizuje ho. Většinou ale tahle kritika není oprávněná. Lidé jsou prostě jenom vášniví, protože chtějí, aby vyhrál zrovna jejich tým, a tak jsou zaujatí. V některých případech ale budou mít diváci pravdu a znamená to, že rozhodčí udělal špatné rozhodnutí. Takže i tohle je skvělé cvičení pro někoho, kdo je v roli tohoto rozhodčího, kdy vlastně zapátrat po egu, jestli skutečně to byla moje chyba, tak přiznat tu chybu nebo přiznat si ji minimálně sám sobě, když ne na hřišti, a kdy naopak jde jenom o nějaký vulgarismus a o nějaký nesmysl, který na mě křičí divák, který nemá pravdu. Proto je tahle brigáda skvělým tréninkem pro každého člověka, který se musí naučit, jak nebrat komentáře osobně. To samé se totiž musí stát i ve vašem životě a je jedno, jestli se stanete rozhodčím nebo jestli se s kritikou poperete jiným způsobem. Věřte mi, že jakmile se dostanete na určité číslo, na určitý počet negativních komentářů, přestanou se vás tolik dotýkat. A to je právě ten trénink. U mě bylo tohle magické číslo asi 100 negativních komentářů. Vím, že to zní jako hodně, ale věřte mi, není. Jakmile se některé nadávky a některé nepříjemné věci začaly tak trochu opakovat, jakmile už jsem trošičku vychladla, jakmile mě nerozohnila každá blbost a každý detail, začala jsem se na situaci dívat trošku kriticky, s chladnější hlavou a hned by bylo lépe. Tahle rada nebo tenhle bod je asi nejtěžší, protože si musíte projít pravým peklem, abyste na konci mohli vyjít vítězně a zbavit se nějakého tohle traumatu nebo nějaké téhle negativní vlastnosti, která vás vlastně brzdí. A může vás brzdit samozřejmě v podnikání online, když vám vadí negativní komentáře, asi to není úplně cesta pro vás. A zároveň i v normálním životě, protože negativním komentářům kdekoliv na ulici a tak dál se nevyhneme. Možná jich je méně, ale rozhodně existují i v reálném světě. Říkám tím také to, že nemusíte nutně být skvělí už na začátku. Jasně, že když dostanete nějaký první negativní komentář, budete smutní. Možná i když dostanete ten 10., 20., 30., ale říkám vám, že jako se říká v angličtině, if you're going through hell, keep going, neboli když máš pocit, že procházíš peklem, projdi skrz. Neuhýbat vlastně, ale projít skrz, prožít si to nejtěžší. A to je jediná věc, která vás zocelí dostatečně na to, abyste si věci nebrali osobně. Něco vám ale řeknu s absolutní jistotou. Doma, v teplíčku, v teplé posteli, bez toho, abyste cokoliv riskovali, bez toho, abyste zkoušeli cokoliv nového, jiného, nebo si nějakým takovýmhle peklem, případně při nějakém podnikání nebo klidně na ulici procházeli, tak tímto způsobem vám hroší kůže nenaroste. Tu si musíte nějakým způsobem vypěstovat pěkně v bahně. Říkala jsem, že tenhle třetí bod je nejtěžší. Aha, počkat, tak to beru úplně zpátky, protože nejtěžší je ten čtvrtý a poslední. Čtvrtý bod je naučte se uvědomit si svou vlastní hodnotu a nic s vámi už nikdy neotřese. Pokud ráno vstanete, podíváte se rozespalí do zrcadla a budete schopní si upřímně s tím, že tomu budete skutečně věřit, říct, hele, vypadáš fakt dobře, žádný komentář na váš vzhled vás už prostě nikdy nerozhodí. Pokud naopak každý den pracujete s úsměvem, ale přitom tvrdě a snažíte se dělat ze světa lepší místo, můžete se večer upřímně poplácat po zádech a říct si, dobrá práce. Když tohle zmáknete ve všech aspektech svýho života, nebo alespoň v těch důležitých, vyhráli jste. Nezvítězili jste totiž nad hejtry, ale nad svým největším hejtrem. A tím jste většinou vy sami. Pokud nehodláte být vaším největším fanouškem, kdo jiný jím bude? Kdo vás bude chránit a podporovat před nenávistnými komentáři, když ne vy sami? Takže se zamyslete. Když ráno vstávám nebo večer uléhám do postele a mluvím ve své hlavě, ve svých myšlenkách, sám nebo sama se sebou, jakým mluvím jazykem? Chválíte se nebo se spíš kritizujete? Jste pyšní na svou práci nebo sami sebe neustále strháváte za to, že jste ještě nedosáhli nějakého svého vysokého cíle? Na internetu nebo na poště klidně za den můžete dostat i 30 hejtů, možná víc, ale ve vaší hlavě jich denně dostáváte, pokud jste normální člověk, až několikrát tolik. Poradím vám něco, co svým čtenářům doporučuje skvělý autor a psycholog Jordan Peterson ve své knize 12 pravidel pro život, kterou vám taky vřele doporučuji. Jednej sám se sebou jako s přítelem, kterému si zavázán pomoci. Tím se s váma pro dnešek loučím. Doufám, že se vám tohle video líbilo.
Pokud se chcete jako jedni z prvních dozvědět, kdy vyjde můj kurz prodeje na Instagramu, napište mi zprávu, taky na Instagramu. Můj Instagram je www.instagram.com/jak-na-reklamu-a-sítě, psáno samozřejmě dohromady. Odkaz bude taky dole v popisku tohohle videa. Pokud mi napíšete včas, budete moci do kurzu vstoupit za zvýhodněnou cenu. A kdo ví, pokud se na tohle video nedíváte v moment, kdy jsem ho přidala, ale třeba o několik týdnů nebo měsíců později, možná už je kurz dávno venku, tak se taky podívejte dolů do popisku, abyste o něj když tak nepřišli. Pokud se vám tohle video líbilo, poprosím vás jako vždycky o like, o komentář o tom, o čem by třeba mělo být video příští a hlavně o odběr, aby vám neuniklo žádné moje další video. Tak zatím ahoj!